My jsme děti ze školky, chodíme do sevřenky. Svět nám jednou bude vděčný, že jsme prostě jedineční. My jsme děti ze školky, svět je naše hřiště. S úsměvem a radostí zvládneme vše příště. Chodíme do sevřenky, tam je naše místo. Na všechno, co nás čeká, jsme připravení, víš to. My jsme děti ze školky, chodíme do sevřenky. Svět nám jednou bude vděčný, že jsme prostě jedineční. Cvičení nás baví, pohyb máme rádi, skáčeme a běháme, jsme vždy kamarádi. Každý nový den je jako velký sen, učíme se hrát i smát. Sevřenka je kamarád. My jsme děti ze školky, chodíme do sevřenky. Svět nám jednou bude vděčný, že jsme prostě jedineční. Výlety a dobrodružství volají nás ven, objevujem svět a každý krásný den. Divadla a pohádky zvou do říše snů, každý z nás je hvězda v záři vlastních dnů. My jsme děti ze školky, chodíme do sevřenky. Svět nám jednou bude vděčný, že jsme prostě jedineční. Karnevaly máme rádi, masky, smích a tanec. Všude barvy, křik a radost, srdci žádný zmatek. Pojďte s námi do světa, kde všechno hraví. My jsme děti ze školky a jsme prostě hraví. My jsme děti ze školky, chodíme do sevřenky. Svět nám jednou bude vděčný, že jsme prostě jedineční. A co tady budeme dneska dělat? To mi řeknete vy? Chytat ryby? Super. A jaký ryby tady budeme chytat? Znáte nějaký ryby? Kapra! Co ještě znáte za ryby? Rybu! Kdo? Sardinky tady nemáme, to se omlouvám teda. Takže budeme chytat. Kapra! A vy si to už nevědět, co budete chytat, takže tuhle tu rybu chytáte, jaký kapr? Tak si podívej. Vo kapr je šupináč, ten divoký je sazan, lisec je špíglák a hladký je naháč. Kapr je řádkáč, holec a pravý a koják ten je zlatý. Takže tady to je šupináč, jo? No, tam budou skákat ty ryby. Pak tady budete chytat takový piraně, tady máme v jezeru. Tam potom Tady budete chytat na čevě s klukama s těma bičema, to chytáte každý spoustu. A to je tahle ta krásná rybička. Chytíš rybu? To je per, Jo. lín, pevný ostrobřichý, jo? Jsem ty má rybičko, ukaž se nám maličko. Zázrak přírody znají a proto se ptají. Co je to? To je přeci kapr, ten má vousky a rád baští housky. Pojď sem ty má rybičko, ukaž se nám maličko. Pak tady máme tuhletu krásnou rybu, nevím, jestli dneska chytáte, asi ne, ona je noční. Poznáte ho někdo? Jo, No, Tam bude. je to noční ryba, vypadá jako had. Tak to tady No musíme výborný, gratuluju teda, skvělý. Ty tady máme taky úhoře, ale ty berou v noci nejvíc, jo? Úhoř má tělo jako had, ve vodách plíží se rád. V Sargasovém moři lásku najde, i sladká řeka si ho najde. No, je placatej takovej. Na co budete chytat sejda? Na maso? Na maso ne, nemá zuby přece. Náš kamarád vodník má zelený nos, učí nás poznávat ryby a v trávě chodí bos. Ve vodě nežijí jen vodníci, ale taky raci, ryby a chrostíci. Jo, cejn velký, to jsem já, i když moje hlava malá vypadá. Jednou budu měřit skoro
slizu svetr. To je... Je nebezpečná ryba? To je štíka. A když se jí podíváte, jakou má tlamu a co tam má, tak co bude papat? Chleba, kukuřici, červy, nebo bude papat maso? Maso. Že má velikou tlamu, má tam spoustu zubí. A pak tady ten lenok, co chrápe na dně, to poznáte určitě, ne? Jo? Kdo to říkal? Ne, někdo to říkal. Je to paní učitelka. A já mám takovou radost. Ty to poznáš, ne? Já taky nepoznám. To je sumec velký. Ten, že je třeba i kachnu. Já jsem sumec, bu, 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 potápím se pod vodu. V řece tančím, v noci bdím, občas něco ulovím. Já jsem sumec, bu, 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 potápím se pod vodu. Kolem plávou rybí stáda, no to je bašte, paráda. Když budete táhat tu rybu, tak prosím vás, takhle vždycky 2, 3 musíte toho jednoho držet. Ten takhle si to zapře, aby vás ta ryby nestáhly do vodu. Rozumíte tomu, jo? A takhle budete navíjet s rybářem. Zvládnete to? A posledního bude držet paní učitelka, ta bude držet celý ten řetěz, když budete táhat velkou rybu. Tak. Já si kleknu, a udělám takovou rybu. Pak důležitá věc, co bude potřeba při tom chytání. Co je tohle to? To je peán. A na co bude ten peán? Co s ním budeme dělat? Budu vás tím vtáhat za uši? To ne? Tak co budu dělat? Co s tím budu dělat s tím peánem? Když chyteme rybičku, tak ji musíme ten háček vyprostit s tlamy, jo? To já vytáhnu a dám ho do plamy. To se z tlamičky, tak když chytnete tu rybičku za tlamičku, tak tím háčkem ji takhle vyndáte, no, jo? Ten háček, tím peánem, jo? Taky budeš chytat, ano. Pak tady máme důležitou věc, a to jsou takhle háčky. Ty háčky je spousta druhů, víte, že tady jsou malinkaří, tady jsou větší a ty háčky se vždycky volí podle toho, na jakou nástrojů chytáte. Když chytáte na velkou kusku chleba, tak dáte velký háček, nebo na velký kus masa toho candáta, slunce, štíku, tak taky velký háček. A je to vždycky podle té velikosti té nástroje té ryby, co chytáte, jo? Jo, stále. Než šáhnete na rybu a pohladíte se jí, můžete si hladit všechno ryby, co chytíte, tak co musíte udělat? Důležitou věc. To určitě někdo budete vědět, ne? Jaká je ryba? Jaký má tělo? Šupinatý, slizký, a když na ní šáneme suchou rukou, co uděláme? Pohladíme ji a ten se bychom jí s tou rukou stáhli a spálili bychom tu rybičku. To je jako když spadnete na betonu nebo na asfaltu, tak máte odřeninu. Ano, tak Ta rybička má ten sliz, který tam musíme zachovat, tak než šáhnete všichni na rybičku, budete mít vždycky u toho kyblíček s vodou, tak než šáhnete na rybu, tak vždycky ty ruce namočit. Takže koukejte, jo? Takže první, co musím udělat, než jdu k té rybě, co udělám? Namočit, takže pojďte, takhle se namočím ruce. A teď už se s ním můžu mazlit. Takže rybička, díky čemu se pohybuje, co myslíte? Díky ploutvím, výborně. Hlavní pohybová věc je tady ta krásná ploutev. Ocasní ploutev, no výborně. Je na ocasu, takže je ocasní. Čemu má ryba ploutve víš? Ve vodě tančí, jen pod vodou ji uvidíš. Lichá ploutev, ta jenom jedna je, párové ty jsou dvě. Ploutve, co je to? Rybička plave, kde jí to? Ocasní ploutevka určuje směr, špetní a žitní stabilitu drží. Tuková ploutvička lososí má, sumeček ji také používá. Párové ploutve, prsní a břišní, rovnováhu zajišťují, to je jasný. Tady máš ty nozdry, vidíte ty otvory, jako vy máte nosání, tak to má tady nozdry a má 2 krásné oči. Pojď sem ty má rybičko, ukaž se
voda šplouchá potichu, rybky skáčou ve smíchu. Přišly děti, teď nás krmí, zázrak přírody je to. Děti říkají, Co je to? to je přeci kapr, má vůzky a bradu. Pojď sem ty má rybičko, ukaž se nám maličko. My si tě jen pohladíme, pak se s tebou vyfotíme. Pod hladinou je veselo a na břehu taky. Když to rybky vidí, tak se smějí taky. Zázrak přírody je to, děti říkají, Co je to? to je přeci karas, říkají děti nahlas. Pojď sem ty má rybičko, ukaž se nám maličko. My si tě jen pohladíme, pak se s tebou vyfotíme. Každý den je plný divů, hledáme tu krásnou rybu. S rybičkou jsme kamarádi, svět je lepší, když jsme malí a malá ruka rybu hladí. To je přece plotice a těch je tu nejvíce. Pojď sem ty má rybičko, ukaž se nám maličko. My si tě jen pohladíme, pak se s tebou vyfotíme. Každý den je plný divů, hledáme tu svoji rybu. Zázrak přírody je to, děti říkají. Namočím si ručičku, pak pohladím rybičku. Společně si zaspíváme tuhle naší písničku. Zázrak přírody je to, děti říkají. Co je to? To je přece ryba a je hrozně prýma. Pojď sem ty má rybičko, ukaž se nám maličko. My si tě jen pohladíme, pak se s tebou vyfotíme. Ten je obrovský, víš, držíš ho, když to zapřený, když to. Máš ho tam? No, a pomalučku tahej. Nahoru prut. Tak, to je ono, no perfektní, super. Já tě budu držet teda, jo, musíme udělat ten, jo. Nestáne ti tam. A to pod hlavičku druhou ruku, pod hlavičku, tak tam takhle. Tak, a zvládneš to? 3, 2, 1, pouštím, jo? Pouštím? To neudržíš, jo, víš? To nevadí. Tak tu krásnou akci Středočeský územní svaz pořádá pro Dědečkův ústav už 3. rokem, kdy je samozřejmě snaha jednak udělat těm dětem radost, jednak je dostat do přírody, k vodě a samozřejmě taková myšlenka v pozadí je zbudit v nich lásku k rybaření a přírodě. Samozřejmě k rybám jako takovým. Máme tady zhruba 4-5 stanovišť, kdy se na těch stanovištích učí rybolovné techniky. Je to rybolovná technika, pak asi nejoblíbenější věc je chytání na plavanou, na biče. Je tady máme připravené vždycky 4, 5, 6 bičů a vlastně každý dítě, který přijede, tak si na tom chytne potičku, pervína, vlastně chytne rybu a samozřejmě na ten bič pořád se na ten splávek něco děje, takže ty děti to baví nejvíc. Pak tady máme krásný stanoviště Method Feeder. S dětma to je vždycky nádherný, já vždycky mám z toho dobrý pocit. Děti jsou nadšený a proto to děláme. Ryby jsme nachytali, já jsem nachytal teda kapry a proto jsem sem přijel, děti byly nadšený. To by dokázal říct každý, že to je vtipný rybář. Taková tam byla, ale opravdu. No a za rok klidně přijedu zas. My jsme děti ze školky, chodíme do Sevřenky. Svět nám jednou bude vděčný, že jsme prostě jedineční. Cvičení nás baví, pohyb máme rádi. Skáčeme a běháme, jsme vždy kamarádi. Každý nový den je jako velký sen. Učíme se hrát i smát, Sevřenka je kamarád. My jsme děti ze školky, chodíme do Sevřenky. Svět nám jednou bude vděčný, že jsme prostě jedineční. Výlety a dobrodružství volají nás ven. Objevujem svět a každý krásný den. Přes divadla a pohádky zvou do říše snů. Každý z nás je hvězda v záři vlastních dnů. My jsme děti ze školky, chodíme do Sevřenky. Svět nám
obdivujem svět a každý krásný den. Divadla a pohádky zvou do říše snů. Každý z nás je hvězda v záři vlastních dnů. My jsme děti ze školky, chodíme do Sevřenky. Svět nám jednou bude vděčný, že jsme prostě jedineční. To je ryba, dej. Co? Ještě bude oběd. Hezky se zaplá. A už. Jo, já vám budu dávat otázky a vy mi řeknete, jestli je to pravda nebo není, jo? Tak, tohle to je ta bíložravá ryba amur. Ano nebo ne? Amur. Je to amur? Je tu. A je bíložravec? Tak, výborně. Pak, tahle ta zubatá ryba s těma zubama, tak papá maso, chytá rybičky a jmenuje se štíka. Ano nebo ne? Štíka, já si ano. Ano? Tak si ji vemu. Tak ty musíš počkat. Tak, Zuzanko, tady to je kapr nebo není? Kapr to je. Emičko, Není. je to kapr? Ano. Je tohoto kapr Emi? A tady to je kapr Emi? Tady ano, myslím. No výborně. Tak, ne? Tak ses dočkal. Už jsi... Dočkal ses ryby. To jsi borec teda. Co? Jo. Super. Tak, chtěl bych určitě tou cestou poděkovat celému Středočeskému územnímu svazu a partě milých kouzelných lidí, kteří svůj volný čas vždycky věnují dětem, celkově celému územnímu svazu, ale samozřejmě teď se bavíme o Jedličkově ústavu, tak konkrétně na téhleté akci, kdy se jí každoročně účastní naši přátelé z místní organizace Kácov, což je samostatně hospodařící organizace, která je u nás na Pískově vždycky vítaná. Přijedou kluci, pomůžou a každoročně tady pracují. Takže moc děkování. Moc velké poděkování Kácovákům, velké poděkování tradičně Honzikovým Podhanzovi, což je srdce handicapovaných rybářů v našem kraji. A pod jejich křídly se to vždycky odehrává. A samozřejmě panu Šámalovi a celému sekretariátu zajištění propagačních věcí a materiálů. A nesmím zapomenout na paní Melezínkovou z občerstvení, která zajistila výbornou stravu pro všechny děti a jejich vedoucí. Tak začneme takhle, tak. Prsník. A pak? Břišní, no správně. Prosím. Děkuji. Ještě, že ty děti raději. Ještě, že vás mám, no. A mám nový zápisník na další rok. A když jsme o rozdávání těch dárečků, tak my pro vás taky něco máme. Michane? S rybičkou. Ještě Pepa. A se koukejte, jak běží Pepa, tady běží Pepa, to nikdy neuvidíte. Hej, to na ty nohy. Tak koukejte, oni. Tak to je. Zatleskejte si, jak jsme zatleskali. Na rok ahoj. Na rok ahoj. Ahoj.